Nám jde o kvalitní obsah. Dobře. Což nejsem si úplně jistý, jestli Jsme tady správně. my dva schopni vytvořit, ale pojď za trávu. Panikum, chceš taky? Panikum? Panikum virgatum. Shannon Boh. To neznám. Prosím. To tady je? To nějak nevím. Ne, nevodí to, no. Ale můžeš to klidně ochutnat. To se dá jíst? Všechno se dá jíst. Ale něco jenom jednou, že? To, že já jsem Petr Vařeka z Kamen Plus, asi všichni tuší vzhledem k tomu, že to teďka budou se dívat na našich stránkách nebo na našem YouTube. Ale docela by nás zajímalo, jako, kdo seš ty? Ne, já jsem Luboš Řeháček, jsem zahradník. Po dlouhý roky se zabýváme realizací outdooru zahrad. V zásadě, když k nám přijde nový klient nebo nám volá, tak první, co děláme, je to, že se s ním popovídáme vůbec o tom, jakou zahradu chce. To od té zahrady očekává, protože v této chvíli se vůbec ukáže, jestli jsme schopni vyhovět tomu jeho přání. Spousta lidí chce zahrady způsobem, který třeba my nedokážeme. Dám to na příkladu, a jsou zákazníci, kteří chtějí na celém pozemku velký trávník, 2 stromy, bílej štěrk a modrý bazén. A ještě já mám zákazníka, co chce udělat, já znám zákazníka, co chce udělat trávník z kopce. To je v pohodě, trávník z kopce v klidu. Počkej, mě můj zahradník říkal, že to nejde. Jako. Záleží... Ne. Hele, Peťo, pleteš 2 věci do sebe. Trávník z kopce jde udělat. Aha, no. Pokud jsme schopni, aby vyzněl a byl hezký, tak proč ne? Ale třeba na konkrétním pozemku v Pustýměři to nebyl úplně dobrý nápad, protože tím, že dům je ve výškové úrovni nad budoucím trávníkem a celý ten trávník by zbíhal pod něj, tak ty bys na té terase z té zahrady nic neměl, že? Ty bys koukal zorným polem jako pryč. Takže to je pro dobro zákazníka, to není pro dobro zahradníka. Pro dobro zahradníka to určitě není. A to je právě ten začátek, kdy si s tím zákazníkem popovídáme o tom, co je to jeho dobro, jaký je ten účel té jeho zahrady a jestli jsme schopni mu to dobro, když to tak nazval, jako připravit. To znamená, pokud při tom prvním rozstřelovacím rozhovoru zjistíme, že ten zákazník má smýšlení nebo potřebu vytvořit zahradu, kterou jsme schopní, tak pak nastává ta chvíle, kdy se potkáme se na pozemku u něj, protože to je vlastně to gro, že poznat ten pozemek nedokážeme, nebo nechci navrhovat zahrady jenom z půdorysných plánů, ale chci na té zahradě být, chci si ji projít. Ideálně se vidět prostě alespoň s někým z té domácnosti, ideálně, když přijdou třeba i oba, protože každý má svoje nějaké představy. Většinou tam dojde k takovým příjemným konfliktu, kdy se to prostě začne lišit a ty lidi už na začátku začnou opravdu tak jako nějakým způsobem probublávat ty témata a to je skvělý, protože tam taková ta první mini hádka nad zahradou je skvělá v tom, že já aspoň vidím, co je důležitý pro oba, zaznamenám si tyhle věci a pak jdeme do kreslení. Zahradu kreslíme v jednoduchým 3D programu a to proto, abyste lidi dokázali představit tu hmotovou studii toho budoucího zpracování. A nad touhletou grafikou se potom scházíme ve stylu toho, že se většinou zákazníci zase otáčejí naopak k nám na základnu, protože v Moravských Budějovicích máme poměrně zajímavý pozemek, kde lidem můžeme ukázat teda tu 3D vizualizaci na větším monitoru nebo na plátně, protože když k ním dojedu domů, tak je to prostě jenom na notebooku, nebo případně pokud se podaří rozchodit televize, tak u nich na televizi, ale to se nám daří tak 1 z 10. A ty lidi si to v klidu projdou, podíváme se na to, já jim ukážu vlastně na začátku tu hmotovou studii s nějakým umístěním těch dřevin, kamenů, vodních prvků, pokud mají nějaký přání, takový řešíme i ploty, dlažby, uspořádání těchto prvků na té zahradě, to rozložení. Takže i ty návaznosti okolo toho domu a ten dům samotný. Snažíme se pracovat s celým tím outdoorem. Jo, to znamená, je chvíle, kdy spolupracujeme se stavebními architektama, protože někteří z nich už zpracovávají ten venkovní look toho domu, je jich málo, většina z nich zpracuje dům a ven prostě něco plácne a vůbec to neřeší. Takže někdy jedeme ve spolupráci, někdy jedeme úplně samostatně, někdy jim vyřadíme některé jejich myšlenky a jdeme opravdu ve smyslu toho navázání se zahradou. Já dám příklad, architekt navrhne dům s nějakou terasou a pak zbytek třeba domu obsype kačírkovejma nebo nějakýma těma obsypama, ale protože by nám pro zahradu,
kterou navrhneme, fungovalo líp, kdyby se udělal nějaký mola nebo nějaký prostě rozlehlejší terasy, aby nám to líp fungovalo v tom pohybu na té zahradě, tak můžeme tyhle ty věci různě měnit, anebo jako navrhujeme nějaký změny, ale to jsou už zabíhá možná do detailu. Každopádně. A jak tomu jenom chci říct, asi by bylo dost dobrý, kdyby ten zahradní architekt s tím domovní nebo stavební, nebo jak se mu říká, s tím architektem spolupracovali a celý ten efekt nebo ten výsledek byl dokupy, že? Jakože kdyby tam byl ten dům a ta zahrada. Je to ten nejlepší způsob symbiozy. Jo, je to ten nejlepší způsob symbiozy, většinou to tak není. Mně by se teda líbilo jako za mě, jako za Kameny, kdyby ti zákazníci přemýšleli nad těma souvislostma ve vztahu k těm kamenům už do budoucna, protože nám se taky stává často, že zákazník si vezme jeden druh kamene, tam ho použije, ale už neví, co dalšího z toho kamene se dá udělat. A potom horko těžko se samozřejmě snaží doplnit ten kámen už jiným kamenem, což bývá jako docela komplikovaný. A potom jezdí od čerta k ďáblu a zjišťuje, co by tam mohl dát a nemohl dát. Takže vždycky říkám zákazníkovi, než začneš něco dělat, tak první výber kameny a vymyslí si, co z toho všechno bude dál. A potom můžeme určit druh šutru, který z toho bude dál a můžeme to dělat. No. Když se v tomhle dostanu o tu úroveň nahoru, o tu slupku jako nahoru na ten nadhled, tak to neplatí jenom pro kameny, že? Ale často přichází zákazník, který řekne, mám tady 300 metrů čtverečních zahrádky, pojď udělej mi. A já říkám, a vy víte, jaký chcete udělat? No tak to nějak udělejte, zahradník. Říkám, jako v pohodě, já to jsem schopen udělat, ale pak to dopadne tak, že to začneme lepit jako kočko psa. Podle mě jakýmukoliv zahradu je důležité si uvědomit, že ten prostor té zahrady není jenom trávník a kytička, ale je to další prostor pro život rodiny. To znamená, mělo by se to zpracovat ve stylu toho domu, jo, aby se posunul ten životní prostor a ta možnost toho života na té zahradě. A v té chvíli, stejně jako u domu, a chápu, že vznikají i stavby bez projektů a prostě tou lidskou dovedností dokážou vzniknout, ale u zahrad... A nemusí být vždycky špatně? Jasně, ale u zahrad tomu tak... Já jsem se letoucí nesetkal vlastně s realizací, která by byla hezká bez projektu předešlýho, protože těch možností konkrétně na zahradě je tolik. U domu víš, že můžeš vzít cihlu nebo itonk nebo dřevostavbu a uděláš stěnu. Ale u zahrady žádný tohle pravidlo neexistuje. Jasně, máme postupy a máme pravidla, na základě kterých vytváříme trávník, na základě kterých sázíme kytky, na základě kterých usazujeme kameny. Ale všechny ty pravidla jdou popřít, udělat jinak a není to špatně. Ale je potřeba podle mě na začátku tomu dát tu mapu, ukázat těm lidem ten způsob toho užívání toho pozemku, dát jim tu možnost si vybrat právě materiál nebo kombinaci materiálu a způsobit tím vlastně ten stav té harmonie, protože to je to důležitý. Tak hlavně základ je o tom, jako jak se bude používat, že? A potom ten dům, nebo spíš ta zahrada musí fungovat jako, řekněme, celoročně, že? To znamená, pokud to má tam ta rodina žít půl roku venku a má to vypadat hezky na jaře, na podzim, v zimě a v létě, tak to si myslím, že asi normálně zákazník, který nemá vzdělání v tom oboru a neví, která rostlina jak roste, jako těžko dá dokupy, tak aby to bylo jako funkční. No. Ale utíkáš pořád od ty základní myšlenky. Ty jdeš jakoby po té okrase, po tom designu, ano. Ale důležitý, a to je to právě to, k čemu se snažím to pořád jakoby na začátku je potřeba vytvořit tu funkci, to rozprostření těch místností. To znamená nevěnovat se tykom kytičce, řeknu to tak, při kreslení zahrady, protože každý už má vizi toho, že bude pokládat kámen, dělat trávník a sázet strom. Což je úplně to strašně vzadu. Na začátku je potřeba rozprostřít ty místnosti po zahradě. To znamená vytvořit umístění, kde bude ten trávník, kde bude ta jetelotráva, kde budou stát třeba konkrétně ty kameny, udělat tomu ty modelace, podpůrné nějaké věci, zpracovat tu zahradu, udělat tu hrubou stavbu té zahradě. A to vlastně řešíme vlastně na těch prvních schůzkách s těma vizualizacema. A teprve pak přichází ta chvíle, kdy se věnujeme kytičkám. Byť jsem zahradník, rostliny, stromy, trávník, všechno mám rád, dělám, to je vlastně to, proč to dělám, ale jako to je až ta druhá, možná třetí fáze. První fáze je ta stavba a založení zahrady. Jo, to znamená přijít, konzultovat myšlenku, zjistit, jestli na to máme nebo nemáme na tu spolupráci, zadat vizualizace nebo projekty, zpracovat základní nějaký hmotovky, pak se přichází většinou na pozemek a hodnotí se, a to moc dobře víš, dělali jsme to i u tebe, hodnotí se kvalita té půdy, toho podloží, protože často přijdeš na zakázky a není to prostě výjimkou, kdy vlastně úrodná zem tam vlastně není. Ornice, nebo když to nazveme ornice, tam prakticky není, protože většina developerských projektů, pokud teda neřešíme nějakou chalupu v horách nebo na vesnici, tak většina projektů vzniká tak, že developer prostě koupí, že pozemky, udělá skrývku, založí sítě, přijde stavebník, udělá skrývku, založí stavbu, staví, pak přijde zákazník a řekne, hele, tady bylo 20 let pole,
chceme do toho sázet nebo set. No to nejde, protože už jsme po 2 skrývkách. Jo, někdy vždycky nějaký dobrodruh nechá na kraji lokality malou hromádku zeminy i jako ornice, ale většinou už je to potorničí, protože ornice, a o tom se bavit nebudeme, může nebo nemusí někam odejít. Měla by se z legislativního hlediska by se měla vracet místním zemědělcům. To, jestli se to tak děje nebo neděje, asi není předmětem dnešního nějakého rozhovoru, ale český lidi jsou poumaví, takže se to málo kdy děje. No každopádně z toho, co říkáš, tak je to poměrně jako komplexní věc, teda zahrada. Jakože technicky, všechny ty přísady, rostliny, kameny, závlahy, technologie. My to tak vnímáme. My těm zákazníkům chceme dát toho, že když se vezmou naši firmu, náš tým, tak jim dáme tu komplexní péči, protože kdyby tohle měli skládat z jednotlivých oborů, tak by vlastně na začátku potřebovali, dobře, nějakého architekta, ať už zahradního nebo stavebního, nebavíme se o kytkách, to znamená rozprostření prostoru, dokáže asi kdokoliv má nějaký cit pro ten venek. Druhá věc, museli by oslovit nějakého pedologa nebo někoho, kdo se zabývá půdou, což dneska asi by těžko člověk hledal, někoho, kdo jim navrhne řešení. Hlavně to ani podle toho zákazníka nenapadne. Nenapadne. My vlastně, když jim tyhle ty varianty říkáme, tak na nás koukají jako zéra. To znamená, nenapadne. Jo, ale když to takhle uděláme, poskládáme tu posloupnost té stavby, to znamená, vytvoříme ten podklad, ty základy pro tu zahradu, uděláme to rozčlenění a potom vlastně díky té přítomnosti nebo té možnosti našeho pozemku, který skýtá prostě spoustu stromů v různých velikostech, dřevin, keřů, na matečnicových polích, na kontejnerovnách, tisíce trvale, který máme skladem, máme i ukázkový směsi u nás v areálu, samozřejmě máme i nafocený ze zakázek, ale vždycky je lepší, když to ten zákazník může, jak říkám, vždycky kopnout, prostě podívat se na to naživo, tak si myslím, že pro ty lidi je to skvělý v tom, že vlastně v určitý fázi projektu přijdou a můžou si ty kytičky osahat, vybrat, oštítkovat a to stejný platí třeba konkrétně i s kamenem, protože byť u vás v Kamen Plusu máte dostatečně velký sklady, ale od nás je to někdy daleko a se zákazníkama se mi nechci říct, že nechce, ale je to prostě časově a finančně asi úplně nesmyslný. Tak ne každý zákazník má chuť jezdit vybírat ještě kámen, když už ho donutím jet vybrat stromy. Jo, protože někteří z nich mají pocit, že ani ty stromy nechtějí vybírat. Pak když přijedou, tak jsou vlastně nadšení, že si to mohli vybrat, osahat, vyfouknout strom kámošovi, jo a tak. Takže jo, takže nakonec hodnotí, že to je skvělý. Ale v této fázi ti místní zákazníci u nás vybírají přímo z těch deponí kamenů, který u nás na pozemku máme, což je z 99% Kámen Plus. To 1% to nechávám otevřený, protože třeba konkrétně mulčovací štěrky, jako i na této zahradě, dáváme možnost zákazníkům vybrat třeba i z místních lomů, protože ne každý chce mít ten tón, ty béžové barvy, někdo chce třeba šedou, anebo nevím jakou. A chceme jim víc vstříc, což mě v tomhle tom dává ještě logiku. Nemluvím o tom, že chtějí bílé oblásky, to jsem vlastně na začátku říkal, že klíčová věc pro to nespolupracovat, to znamená dovozový kameny z Evropy nechceme, z ostatních chceme prostě kameny z Čech. Když se vrátím ke Kámen Plusu, tak vlastně od vás bereme ve 100% drobu. A teďka, jak jsi to říkal o té vaší deponii v tom zahradnictví, tak vy jste asi jediná naše firma, jediný zákazník, který něco takového dělá. Protože většina našich zákazníků z toho segmentu těch firemních, toho biznisu, tak vlastně to dělá tak, že pošle toho zákazníka samotného, ať si vybere buď to ten druh, anebo už konkrétní kusy, a nebo tam teda jede s tím, což mi přijde docela jako... Jo, to je v pohodě. Jakože ten zákazník si je bere, tak má potom možnost té své volby. A trochu lepší varianta mi přijde, když přijíždí právě buď to ten zahradník, architekt, přímo s tím zákazníkem k nám a tam si ty kameny vybírají jakože už konkrétně. No. Jenže u kamenu je to těžký, nebo aspoň tak to vnímám. Vybrat strom, když ho k tomu dovedu, tak ho stejně tím výběrem vedu. Já tomu zákazníkovi vlastně řeknu, hele, chceme tam více kmenou dřevinu, ta dřevina by měla mít vlastnosti toho, že ve 20 letech stáří bude mít velikost třeba do 20 metrů, to znamená, bude vybírat více kmenů, které jsou malokorunný, nevedu je k dubům, nevedu je, já nevím, k platanům a pomalinku si je dosměřuju a oni už si vyberou z toho portfolia ten strom. Když zákazníka dovezu do lomu a my už se spolu scházíme v lomu jako hodně let, nechci říkat, kolik, zas tak tolik nám není, ale do hodně let, tak na začátku, dneska už to tolik nemám, ale samozřejmě i dneska mám takovou tu nervozitu, protože v tom lomu velký prostředí, kameny se opticky zdají být menší, tvarová možnost výběru je nekonečná, pokud nás vezmeš dozadu na ty lomové deponie, ale i v obchodě jich je prostě jako hromada. A v té chvíli ten zákazník, protože nezná záměr té zahrady naprosto přesně, tak hrozně těžko bude vybírat. To znamená, pokud já na ně hodím tu zodpovědnost. Pane Vařeko, vyberte si kámen do vaší zahrady
pan Vařek ho vybere a ta zahrada pak bude vypadat divně. A já řeknu, hele, to jste si vybral vy, to není můj boj, vy jste si vybral ten bílej. Ale to je z pohledu tebe jako zahradníka, ale třeba z pohledu mě jako prodejce šutrů, to je tak, že přijde ten zákazník a když si, protože já mám rád drobu, anebo prostě tady ty jako béžový hnědý tóny, a když přijde třeba například k těm solitérům a podívá se na solitéry a vybere si tu drobu, tak já jako vždycky si myslím a vždycky říkám zákazníkovi, skoro nelze vybrat špatně. Jakože z pohledu té estetiky a toho, jak to bude hezký, to bude vždycky dobře. To, že potom to nesedí jako hmotově, že k vám to je moc velký, nebo že tam se to nehodí, že to je malý, tak to už je jako věc druhá, ale tu já nedokážu zhodnotit, protože ten zákazník mi přichází. Tak já moc neznám jako souvislosti, nevím tu velikost. Přesně tak. Jo. To znamená jako za mě, já to hodnotím jenom do té míry jako toho druhu, neříkám, že ostatní kameny nemám rád, mám je taky rád, líbí se mi, jak by tam nebyli v té prodejně, ale samozřejmě ta droba je pro nás jako taková ta jako srdcovka. No. Ne takhle. Já říkám, jak to děláme my. Podle mě tak, jak to děláme, je hrozně fajn jako vůči té službě tomu klientovi. Jo? Ale to, že máte na tom v obchodě podporu, ve smyslu toho, že tam přijde někdo, který je opravdu zablouděný, neví, není si jistý, tak vím o tom, že ty vaši kluci, jo, s Davidem mám letitý prostě zkušenosti, dneska spolu vybírám už po telefonu prakticky, že jo, nebo jsme schopni dovybrat po telefonu věci, protože víme, co chci a on to dokáže najít a vím, že vy toho klienta jste schopni provízt tou zahradou, nebo tím výběrem toho kamene, ale myslím si, že by bylo skvělé, kdyby ty zahradníci, aspoň některý z těch firm, dokázali tomu zákazníkovi dát tu službu, protože spousta zahradníků třeba řekne, na to nejsou peníze, bla, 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 já tam teda zákazníka pošlu samotný, on mi nezaplatí moje výběry nebo něco takového. Ale nabídl mu to někdo, zeptal se ho, pane Vařeko, můžu vám to zajistit, pošlu vám fotky, vyfotím vám tam kluky, sebe, někoho, abyste viděl tu hmotu, vybereme, chtěli jsme sedátko, lehátko, je vzadu na zahradě, můžeme se pak na něj podívat. Když zákazník pojede vybírat sedátko, teď on chudák ani neví, jak má vypadat, takže bude hledat štokrdl hranatý třeba. Přitom jsme tam vybrali basketbalistku s prohnutím, že jo, a tak dále, a tak dále. Takže si myslím, že by bylo skvělé, kdyby spíš ty firmy zahradnický a kontakt s váma, nebo tak to mám vyzkoušený, na základě toho člověka, který má vizi o zahradě a vás, kteří máte znalost těch vašich skladů a vizi o těch kamenech, se dá podle mě vybrat jako skvělý výsledek. Když tam pošleš investora, a to je možná tvoje zkušenost, možná mi to vyvrátíš, ty chlapi nebo holky v tom musí být hrozně zamotaný. No mně se dost často stává, že přijde zákazník a má nějakou představu, řekněme, já tomu říkám Pinterestovou, má stáhlou fotku z Pinterestu, přijde a je úplně v jiném prostředí, v jiném, jako všechno jinak a řekne, já bych chtěl mít něco takového. A já to nikdy nikomu jako nevyvracím, že takhle to nebude, jo. Ale prostě jako kdyby trošičku se spíš snažím jako jim otevřít ty možnosti, že to může být tak, jak chcou oni, ale taky jako 100krát jinak. A teďka dost často se stává, že oni přichází a řeknou, dobře, my tady chceme tady tyhle oblásky, nebo když ne 100krát jinak, tak je chudáky zamotáš. No a to ti to řeknu. No. A tam přijde, anebo tuhle tu břidlici, jo, takže to si můžu vybrat a já potom řeknu, fajn, ale ještě to může být tak, anebo to může být z toho a v kombinaci s tímto. A ten zákazník tam potom s tou jasnou představou, když přichází, tak potom říká, aha, tak to jsem mi ale úplně nepomohl. Ale není to úplně špatný, protože ten zákazník potom jako trošičku zase ty své představy z toho Pinterestu umravní, trošku se jako, my nepotřebujeme ten kámen tomu zákazníkovi prodat v tu chvíli, že? Jasně. To znamená, on odchází, má od nás nějaký vzorky, má nějakou představu, má nějaký kombinace v hlavě a teďka si doma přemýšlí o tom, jestli to je správně nebo není. A pak přichází znovu a už vlastně v hlavě má ty materiály a jasně už potom řekne, jo, takže já jsem se díval, my tam máme moc tmavý, to by bylo moc takový, to bylo makový a dokáže už potom jako líp říct, jako co by chtěl. Tak, tak tyhle ty klienty já neznám. Ale to je takovýhle klienty já nepotkávám. Ale já pořád myslím, že to je dobře z pohledu toho jako zahradnického, ale každopádně pro mě je důležité, že ten zákazník jako přichází znovu a je spokojený s tím, že vlastně jako nakonec je rád, že jsem mu řekl, že těch možností je víc. Já to řeknu jinak. Ty v rámci svýho biznisu a svých možností dělají zákazníkovi tu službu, o který vlastně mluvím já. Jo, já mu to spojuju s tou zahradou, což ty neumíš, protože prostě to je mimo obor. Já vlastně dělám v uvozovkách tvýho zaměstnance na svém poli, protože přijdu k tobě do obchodu, pomůžu zákazníkovi vybrat ten produkt, který je skvělej a droba je skvělá a potom to na tu zahradu dávám a ty zákazníci mají tu službu a myslím si, že by bylo hrozně fajn, kdyby ti zahradníci nejen v oboru toho těch kamenů, ale celým tom portfoliu založení zahrady dávali zákazníkům možnost výběru, protože se všechno jede hrozně cak.
A když se zeptáš lidí, a máme tu zkušenost, protože věnujeme se i nějakému školení a předávání našeho know-how ostatním firmám zahradnickým a myslel jsem si, že to jednání se zákazníkem je z jejich strany vždycky otevřený. Oni ho vůbec neotevírají. Nebo takhle, nebudu říkat oni. Spousta firem, řada firem, jednání se zákazníkem neotevírá z toho, že mají strach, že jakýkoliv jiný řešení už by neprošlo, protože to, co jim ukazují, už je nějak náročný a ten zákazník koulí oči. No ale má to dvě roviny. Jedna je, vždycky má všechno více rovin. Je tam jako finanční o tom, že prostě ten zahradník nastavený tak, že prostě má to najetý a takhle to jede a nechce prostě, ví, že má omezený rozpočet, což je potom pro něho tragédie v tom, že on musí dodržet nějaký rozpočet a tím pádem ani nemůže tomu zákazníku dát na výběr, protože už ví, že ho to stojí čas a peníze. Já s tímhle nesouhlasím. My třeba teď děláme realizaci. Zákazníkům jsem zpracoval rychlou skicu z ruky, protože to je, dá se říct, výseč 20-metrového záhonu. Načmárali jsme tam stromečky, kytičky, modelace, kameny. Zajel jsem tam, protože my se na ty zahradě staráme o zahradu, tak jsem i věděl, co mě v té půdě potká. Navrhli jsme i tu změnu té půdní skladby, to znamená doplnění nějakých minerálních složek, doplnění organiky. A zákazníka jsem si pozval k nám na pozemek. Vybrali si stromy, vybrali si kytičky a u kamenů, konkrétně u kamenů, u solitérních a u štěrku strašně křičeli, že to je drahý, což chápu, protože béžový štěrk nese svoji cenu, vy to melete prostě v malém množství, musíte mít cenu jinou než štěrky, které se melou v 1000 tunách týdně, nebo to mě možná opravíš denně, já nevím, kolik toho se melou prostě hromady. To není důležitý. Jo, ale ta jejich výroba je prostě úplně jinak nastavená. Aha. A samozřejmě mě vyhejtovali se solitérníma kamenama, že to prostě jako, my si vezmeme tady od zemědělců něco z pole. Já říkám, v pohodě. Jako, jasně, berte to tak, že jsme si ukázali, jak by to mohlo vypadat. Vy se tady na všechno můžete podívat, vidíte tady béžový štěrk, šedý štěrk, který si můžete zajistit sami, béžový vám zajistíme my, nebo si zajete do Luče sami, to není problém. Když panu Vařekovi řeknete, že jedete od nás, tak se o vás bude lépe starat, pač to má nakázaný, aspoň jim to vždycky slibuju. Dobře, to znamená, ukážu, řeknu a zákazník odjížděl s tím, že teda stromy si vybral, solitérní kameny v žádném případě žádný nebudou a štěrk si dodá sám, protože má stavební firmu a přesto nejde vlak, on má slevy a nazdar. Já říkám, hele, v pohodě, říkám, ten kontakt na pana Vařeky platí, jestli chcete slevu, zavolejte mu, já mám slabý tlak a slabý srdce a se s ním nemůžu dohromady, protože nikdy neuspěju. Odjedou a do týdne mi, ale opravdu do týdne mi volali, protože si všechno jich fotili. A nerad bych teď jmenoval, takže budu říkat třeba... Takže nemenuji, prostě zákazník. Ano, paní zákaznice mi volá a říká, a to dělají teda většinou, to dělají paní zákaznice, říkají, hele pane Řiháčku, dneska budu vařit dobrou večeři. Já říkám, jsem zvanej, nebo co se děje? A ona říká, ne, víte, my dneska večer se rozhodneme, že budeme ty kameny chtít. Já říkám, a proč mi to voláte takhle dopředu? No, víte, já pojedu kolem, já bych si je označila, protože vy jich tam nemáte už moc, já bych se označila a manželovi to dneska vysvětlíme. Já říkám, já u toho ale nebudu. On byl minulý manžel dost naštvaný a ona říká, to nevadí, ta večeře to vyřeší, víte. A já říkám, tak OK, tak si přijďte vybrat ty kameny. A říká mi, no ale my si budeme brát i ten štěrk. Říkám, to ne, to nedáte, to prostě pan domácí bude fakt nazloven. A říká, ne, my to chceme celý. Protože já jsem nad tím přemýšlela a ta vize, kterou jste tomu dal, má logiku, je to fajn, ukázal jste nám ty možnosti. Za to já jsem moc ráda, byť jsme se doma kvůli tomu nepohodli. A to zase mluvím o těch mikrohádkách, který kvůli tomu musí proběhnout. A je to i o tom, ty ukážeš zákazníkovi možnosti, on odchází s prázdnou a pak přemýšlí. A jasně, a vrátím se k těm zahradníkům, ukaž možnost, tak si ji nevezme. Tak tam nedám luleckou drobu. Tak tam ale dám... člověče s těma hádkama, i to se mi stává jako na to té je skvělý, prodejně. ale to je hrozně skvělý. Já to jako, mám hrozně rád. Partneři tam mají spolu to jako to. No, já mám cukříky, ty tam máš bonbony, já mám vždycky nějaký laskominky, tam připravím, dám, říkám, dejte si cukřík, bude vám líp. Kafičku to děláme. Já nechám pěkně vypovídat se. No, tak na to někdy u nás to celkem žije někdy, jo. ale dostali možnost, kterou nechtěli, ale odjížděli od nás a i to jsme si mezi vratama řekli, říkám, helejte, já po vás v tomto smyslu nic nechci, chtěl jsem vám ukázat možnost. A je to na vás. A ty klienti často prostě, když doma sedí, tak přemýšlí nad svojí zahradou, nad svým domovem. A co si chceš dát do domu? Věci, které jsou hezký. Věci, které mají logiku. A proč si je tam dáš? Protože ti nějaký blázen v Budějovicích ukázal možnost. A to by bylo strašně hezký, kdyby ty zahradníci jako pochopili, nebo a pak jim je vlastně i líp, protože, dobře,
dodám kámen a co mě k tomu čeká? Je tam nějaká práce, musím k tomu dělat nějakou modelaci, musím ten kámen uložit, takže ve finále jako biznisově to není špatně. No ale jako třeba styrosou ukládku a tak dále, tak to jako přece my zajistíme zákazníkovi až tu dopravu přímo na místo, kde přijde auto s rukou hydraulickou uložit to. Ale musí tam být zahradník, který kolem toho běhá s lopatou, jo, je ale tam že to další... není, jako, že to není zase takový, že by prostě úplně to bylo, že tam přijde auto, hodí jim šutr před barák a řekne, tak si něco dělejte. Jakože pokud to není ten zahradník, jako ty, a je to třeba jenom na nás, tak my se snažíme tomu zákazníkovi jako vyhovět říct. Samozřejmě není to tak, že tam prostě bude David nebo Libor nebo někdo od nás koulet jako valony, ale pokud jsme schopni jenom jako dát tu paletu s těma menšíma valonama blízko tomu místu, kde ty kameny chce, anebo soliter na místo, tak to všechno jako jsme schopni. Takže jako ano, není to tak, ale na druhou stranu není to jako nic jako nepřekonatelného. Ta služba z vaší strany funguje, ale pokud ten zahradník dodává tu zahradu klientovi a beru to jakoby na tu ukázku toho biznisu, že teda dá možnost, když to ten zákazník náhodou vybere, tak Kámen Plus to celý naloží, zastrečuje to do folie, doveze to, složí mu to kam chce, anebo mu to pomůže uložit. A ten zahradník u toho jako mi musí očmelkovat, že jo, ten kámen tam, kolik tam ten kámen neusadí ve smyslu toho, že by byl usazený pohledově skvěle, nakloněný a takhle. To už musí zákazník si sám nebo ten zahradník. Jasně, a o to je tam ten zahradník a má další službu. A co pak čeká ten zákazník? Tady stojí na té terase, stojí a říká, hoši, to je skvělý. Jo? Podle mě to je jako skvělá... Jako no to zvědavě si budu i šťastný já. A každopádně ještě, jak jsi říkal o tom, jak dlouho se známe nebo neznáme, tak já jsem na tím přemýšlel, jak jsem měl Senka po cestě, na tu historii a já si to nemůžu vůbec vzpomenout jako ten začátek samotný. Ani kdy to je, jak je to dlouho, ani nic já to vím naprosto přesně, nebudu to asi úplně celý říkat, ale naše první větší akce, kterou jsme se spolu potkali, byla v Brně v Marvanech. Ano. To byl rok 2013 nebo 14. To je přes 10 let teda. Ale poznali jsme se dřív. Ne spolu, s Davidem. Aha. Já jsem dostal na vás kontakt od jednoho zákazníka a ten mi dal doporučení na to, že si máme vybrat krásný kámen za skvělý prachy do Lůče. Tak jsem tenkrát vyrazil. A jak tak bývá, že kluk z vesnice, který do té doby sbíral kamen na poli, tak vůbec nepochopil systém toho paletování a foliování a výběru, proč, když je to kamen, jakýkoliv berem. Okay. Přišel jsem tenkrát za Davidem do budky a chtěl jsem s ním nějak vyjednávat něco, tak jsme jako narazili, odcházel jsem a pak jsem se zase vrátil. Aha. A dokonce jsem, nevím, jestli jsem náhodou omylem nevymazal, ale tenkrát jsem dohledal nějaké naše první maily, kdy jsme si říkali pane Vařeku a pane Řiáčku. Ale pak... Tak to tak začíná většinou. Jo, ale jak jsme byli mladí kluci, anebo já v té době byl určitě mladý kluk, tak jsem měl prostě tu představu, že jo, ten vývoj té firmy, toho způsobu zpracování. Ale zrovna jsem o tom tady hovořil, když jsme sem přijížděli. Každý vidí svůj obor ze svého pohledu a ten cizí z toho pohledu. To znamená, ano, jako někdo si řekne tyho prodavačů, tak to je, že? A na druhou stranu, jako to, co na tím jako je, vezmu šutr, dám ho tam a prodám ho. Na druhou stranu, když se potom na to člověk podívá jako zevnitř a vidí na tom jenom třeba zrovna k těmu hnědýmu štěrku nebo k těm soliterům, tak aby to bylo jako hezký, hnědý a všecko, tak to je, jako já to vždycky říkám, jako pro nás to je jako plná alchymie a je to jako pro nás malý zázrak. Obyčejný hnědý štěrk je prostě malý zázrak. Takže jako ty představí těch zákazníků o tom, že to je tak, jakože to je tak, jakože prostě nějaký šutr, tak jasně. A na druhou stranu, pokud to má mít nějaký jako fakt průběh, máš tomu zákazníkovi držet ten sklad, když je to máš mít, řekněme, v čase pořád nějakou kvalitu a barvu a tvar, tak není to úplně jako zas tak jako easy. A ještě s tím, že do toho zapojíme další jiný lomy, po kterých jako jezdíme, kde to potřebuješ prostě od toho dodavatele dostat. Lomy, jako kterým doplňují ten materiál, aby ten váš vypadal skvěle. A potřebuješ to ještě dostat jako kdyby od toho dodavatele ve stavu, jako aby to bylo pořád stejný, tak jako není to zase tak úplně jednoduchý. No. Hele, za mě každý biznis je úplně stejný. Ve všem jde hledat vědu, ve všem jde hledat logiku, vlastně. Ale vědu samozřejmě člověk tomu nehledá. Ale pokud chceš něco dělat a je úplně jedno, co můžeš lidem leštit boty, tak v tom musíš mít za mě nějaký systém, protože jako podnikat v prostředí východně západní Evropy prostě už požaduje, aby ten člověk měl trošku Filipa a nějaký řád a strukturu tomu dal. A protože spoustu těch pohledů, který mi říká, že ze spolupráci s vašimi klientama nedokážu posoudit, protože nejsem koncák, ale co ze své pozice můžu říct, že od doby, kdy jsem k vám poprvé přijel do Buďky, do doby dneška, se ta vaše firma a ten váš biznis neuvěřitelně jako příjemně změnil, protože já za sebe, co já očekávám, že jo?
krom velkou obchodního ceníku, který není. Lobuju za kolegy. Dívej, co já očekávám? Mít lidi, kteří rozumí tomu, co dělají, umí se k těm kamenům, protože kámen je prvek neživý přírody, ale co si budeme vykládat díky těm kamenům, který ukládáme na zahrady, zahradu oživujeme, takže díky práci s tou neživou částí přírody dodáváš ty živý ten šmrnc, a to hlavně v době mimo vegetaci. Jo, ve vegetaci kámen sotva najdeš a můžeš mít třeba 5tunovej na zahradě uložený, ale když přijde zimní období, tak všechny ty basketbalistky a pizzakousky a osminky a všechno to vykoukne. A to je to skvělé. To jsou ty přezdívky z kamenů. Jasně, tak musíme nějakou hantýrku, aby jsme byli schopni něco vybrat. A už mi přišly i výhrušky tenkrát v dodacích listech. Jestli si vezmu ještě jednu osminku pici, tak něco uvidím. Zlomenou basketbalistku. Nebo zlomenou basketbalistku. Ale bych se dostal zpátky k tomu, co já očekávám a co vlastně od vás dostávám na skvělý úrovni, je teda komunikace, práce s tím materiálem, to znamená, pokud chci béžovej a vy ho nemůžete najít, tak ho stejně najdete, nebo mi řeknete, musíš počkat na odstřel. Není to tak, že za každou cenu byste mi prodávali, což je skvělý a tohle si vážím, že nemusím kvůli každý věci vystřikovat zadek. Vstoupím. Největší děs pro nás je, když začne docházet hnědý štěrk. Protože to je pro mě, proto jsem měl 60 na skladněných a už mi došel. Další věc, a to je pro mě jako úplně skvělý, je ta možnost toho dodání. To znamená, my jsme 99% objednávek schopní dodávat během jednoho pracovního týdne. To znamená, vy jste mi schopní nachystat to auto během 3 pracovních dnů a 4. jet. To je prostě skvělý. Ten materiál mi přijede na paletě, zastrečovaný. To znamená, když ho vyndáváme z toho auta, tak to tady nelítá po lidech a já nevím, co si kdesi, ale je to prostě skvělý v tomhle tom. O kvalitě toho, že zítkově, šlapákový, o tom se nemá smysl bavit, to tak u vás prostě je. Ale ty procesní věci, ty biznisový, mně přijdou skvělý, protože to, že prodáváte hezký kámen, béžový, hnědej, šedej, oranžový, to je jasný. Ale to, že ten biznis děláte na nějaký úrovni, že ta spolupráce běží, to znamená, že jsme malí firmičky, ty seš malá rodinná firma, je vás tam 5,5, nás je taky 5,5 doma, ale jsme schopni spolupracovat jako opravdu velice svížně. No, skoro bych řekl jako na docela dobré úrovni, že? Nemůže se zase úplně chválit, ale je to svížný. No to chválíš jenom ty. Ano, ne, ale tak se dostanu k tomu poslednímu, jo? No. Protože si myslím, že tohle je důležitý jakoby říct i ve smyslu toho, proč ty firmy by měly hledat v rámci spolupráce jako partnery, který mají začátek a konec. A proč by si ten začátek a konec v té své firmě ty lidi měli dělat? Protože to je hrozně důležitý. Jo? Materiál, dostupnost, ošetřování toho materiálu, ta možnost těch dokladů, který jsi schopen posílat dodáky, přehledy okamžitě, to jsou všechno věci, zajistíš nám autoruku, když vezmeme velký kámen, zajistíš autoruku velkou. To jsou věci, které já nevím, jestli si někteří kolegové uvědomují, ale to jsou věci, které ti ušetří jako milion času. Jasně, já už dneska dokážu si zařídit přes dispečery něco, ale byly doby, kdy jsem neuměl. Ale Kamen Plusu jsem to nikdy řešit nemusel. Nikdy. Přijede mi velký auto, malý auto, jo, pošleš mi kohokoliv, co potřebuju. Naštelujeme to tak, aby to bylo co nejjednodušší a co nejlepší pro nás. Skoro ukončit, protože já už jsem tak nachválený. Tak, ne, ale tohle jsou jako důležité věci, protože rozhovor kamenu je fajn, ale pokud máme něco procesovat, tak v tom bych řekl, že Kamen Plus má tu největší devizu. To znamená, vy, jako, protože že jo, jsem zahradník, rád bych odebíral klidně tady od někoho vedle, ale já tady od někoho vedle získám kámen z Portugalska. Máme v Jakubově, že jo, kámen z Portugalska, z Itálie a z jakýkoliv prdele, kterou si na světě vymyslíš, ale český kámen máte vy v kvalitě a v očekávání toho, že když od tebe zrealizuju zahradu v roce 2013 a v roce 2030 budu chtít přidat kámen, tak přidám ten stejný. 13, 30, jo, to ještě vychází. Takže to je to hlavní a to skvělý na té spolupráci, jakoby na těch zahradách, ale my jsme utekli hodně od těch projektů, o to, jak to děláme. No, přesně. Ty jsi rozvykládal o tom, jak jsme skvělí, ale teďka jsme zapomněli mluvit o té zahradě. Jak je ta spolupráce skvělá? No, dobře. Nechválím jenom tak vás. Já si taky vážím. A k tobě mám teda nejvíc výtek vždycky. Jo? Tak to kluci jsou strašně skvělí. To teďka neříkej. Každopádně teďka jsme na nějaké zahradě v Moravských Budějovicích. Ano. A mě vlastně zajímá, jako, co se tady vytvořilo, co tady je. Zahrada. Nečekaně. Moc hezký. Hele, jedná se o prostor rodinné zahrady u domu v nový zástavbě, to znamená v Satelitu. Je to prostor zahrady, který slouží pro rodinu se 3 dětma. V době, kdy se realizace dělala, tak děti byly ještě všechny dostatečně malí na to, aby je ta zahrada opravdu zajímala. Dneska ještě pořád zajímá, ale už spíš jen ty dvě mladší děti. To
To znamená, spousta věcí je tady pro ně. Když se vrátím ještě k tomu procesu s Petrem a s jeho manželkou ne s Petrem Vařekou, ale s Petrem panem domácím, jsme absolvovali vlastně ten průchod té vizualizace, výběru kamenů, výběru stromů. Petr tady dokonce s náma kameny ukládal osobně, protože byl zapálený. To byl jeden z těch zákazníků, který byl ochotný si vybírat barvu a řešit. Jo, my takovýhle klienty nemáme, ale ten klient jako všechno s náma řešil, protože ho to nesmírně bavilo. A vznikla tady zakázka, která je za mě trošku atypická v tom hezkém slova smyslu, protože jsme tady v obyčejné satelitní zahradě z hlediska toho, že to je relativně malometrážní pozemek, kde jako nebylo moc jako na výběr a snažili jsme se vytvořit. A to teďka skočím do řeči. To jsem si říkal, když jsme senka přišli. Říkám, tyjo, moc místa tady není. Ale nakonec to vlastně tou výsadbou, že se vlastně udělají takhle dokola, jakože ty květinové rostliny nebo keřoviny, nebo jak se tomu říká, vysadbí dokola a prostředkem ten trávník, tak to najednou ten prostor tak jako kdyby rozčlení a tak ho jako kdyby zaujme, že tam za rohem je něco, tam se chceš ještě podívat a tam se chceš podívat za roh a vlastně ten pozemek je, když by tady byla jenom ta hlína, tak než tyjo, tak tady není žádný pozemek, co tady budeme dělat. A nakonec to fakt jako vytvořit jako hezkou zahradu, no. Hele, můj cíl pro tuhle zahradu bylo vytvořit, protože, co si bude říkat, česká rodina se 3 dětma už je výjimečně velká, to znamená vytvořit pro tuhle tlupu dostatečný prostor. A lamentovali jsme s různým uspořádáním geometrickým a já nevím, jakým si a pořád jsme nedokázali najít ten prostor, aby se tady mohlo kopat míčem, protože jedno z dětí je aktivní sportovec, fotbalista. A holky tady taky každou chvilku běhají, ale bylo potřeba se zakopat s míčem, že? A jak si chci zakopat s míčem na takovýhle malinký zahrádce? Takže jsme to vlastně udělali tak, že centrum celé zahrady je potom na hlavní terase u koupacího jezdírka s rozhledem do zahrady a tím, že ta zahrada je právě v tom půl oblouku, tak vytváří ten dojem ty nekonečnosti. Protože ty sedíš a nikdy nedohlídneš nakonec. Vždycky je něco za rohem. Byť je to hubenej, táhlej trávník a je v jednoduchý linii, to znamená bez jakýchkoliv výšbrtků a nesmyslů, je to prostě jenom jakýsi prostě půlkruh, který vytváří ten dojem té velikosti a ty nekonečnosti, protože když sedíš a koukáš, tak se ti vlastně rozevírá pohled do krajiny přes ten rádius toho půlkruhu a vnímáš vlastně tu velikost toho všeho. Přehlížíš ten plot, s Petrem jsme tady řešili tenkrát, aby byl hlavně plot nízký, protože zeď mají relativně vysokou, takže jsme si ponížili plot, trvalky jsme udělali vyšší, tak aby jsme ten plot úplně nevnímali a ty průhledy do krajiny ještě pořád celkem fungují, ale jinak je to zakrytý. Takže i na relativně malý zahrádce se nám podařilo, a to si musím už dneska pochválit, protože už je to 5 let, tak už je to ověřený, tím časem podařilo vytvořit ten prostor na všechny ty dětské hry. Jo, ta rodina je rodina setkávací, to znamená, je tady spousta přátel, pravidelně se tady schází spousty dětí tady, prostě je to jak na dětském hřišti, spousty dospěláků a je potřeba se tady různě posedat po těch kamenech, po trávníku se rozběhnout, takže to tady zafungovalo. Jo, to se moc líbí, ve spodní části potom je nějaká užitková zahrádka, ale tady gro bylo prostě vytvořit ten prostor pro tu rodinu. Jo, doplněnej, jak jsme zvyklí, prostě solitérníma stromama. A jak říkáš solitérní stromy, tak vidím tady naštěstí použitou drobu, moji oblíbenou. A vidím tady jak solitérní kameny, tak nějaký ty valouny. Tam to vzadu, co je ta taková polomíska, polosedátko. Aha, ta je hezká. Vypadá moc hezky. Ještě jak je nahoře ten valounek, tak je to fakt moc hezky. Hele, my jsme tady jednoznačně, nebo Petr tenkrát jednoznačně vybral hnědej solitér. V té době tenkrát se od tebe vozily opravdu nádherný barvičky a takový ty zrzouni, takový hnědý. To byly dobrý odstřely. Ten vybral úplně na první dobrou. A já vždycky rád, ať beru drobu, řeknu, klasickou, nebo beru slepence, tak to vždycky rád doplňuji, protože slepenec je pro mě věc srdcová. A ty jsi jeden z mála zahradníků, jakože jeden z mála, který to fakt jako používá a začleňuje a nebojí se s tím pracovat, protože většina lidí se toho jako trochu zalekne, ten tvar je takový jako skvělej, vesmírnej. Ale ne na skladě. No, jasně. Ale na zahradě je skvělej. A tady nějaký slepenec je někde použitý? Ne, Petr slepence nechtěl, ale abych se dostal k tomu jádru půdla, co se týká kamenu, ukládáme, řeknu, solitery, kulatý, hranatý, slepence nebo klasickou drobu a vždycky se snažíme, často se snažíme takový ty detailní místečka okolo terasy, okolo místa bazénu, sezení, prostě takový to, co ti je blízko, to znamená ten tvůj pomyslný obývák v té zahradě doplnit těma perličkama, to znamená dát pár valounků, byť chápu, že kulatý kámen může někdy vyvolávat takový ten kýčovitý dojem, ale když ho podle mě dobře stvárníš v té zeleni, tak vytvoří ten detail.
Jo? A hlavně tady v té hnědé, jako pokud to jsou ty žulovy klasický, nebo řekněme žuly valouny, tak ty jsou trochu jako do toho kýče, ale pokud vytvoříme do té hnědé barvy, tak to je dost jako hezky, no, přirozený. No a tady musím říct na výhodu tomu slepenci, že pokud tyhle ty detaily dělám z malých slepenců, tak vzniká prostě nádherný pohledový skalisko. Protože tyhle ty valunky já nikdy jakoby nepospojuju, musím dělat takový vajíčko skládačky, u toho strávím času, že z toho šedivím, protože to fakt někdy vypadá divně, takže hledám tu správnou nějakou sestavu. Ale u slepenců, když to trošku přeženu, tak je úplně jedno, jak to hodíš, protože ty slepence, když se různě spojí, tak prostě vytváří ten dojem ty velikosti. A i ta pidi skalečka z těch slepenců je skvělá. Za mě to je materiál, který je absolutně nedoceněný. Na druhou stranu jsou aspoň ty naše zahrady něčem jiným. Protože na spoustě zahrad se slepenec objevuje. Pozici na vodních prvcích a na zahradách mezi zelení určitě. Já pořád přemýšlím, jako, proč nakonec sklouzl té drobě, nebo proč vlastně nakonec je to tak, jak to je. Já pořád nemůžu najít, jako, já pátrám v paměti, v historii, jakože, proč to vlastně tak je, jak to je, jakože nakonec si to oblíbil tu drobu, nebo vlastně nás, jakože, to vím, jako, že to, co říkal ty výhody, to je jako, no ale ono toho spěje, protože já jsem člověk programovací, já mám rád, když mě jdou věci, já mám rád fantazii, na tom se realizuju, zahrada je prostě pro mě v úvozovkách takový to umělecký dílo, to mě strašně baví a naplňuje mě to je skvělý, ale k té zahradě já potřebuji všechno na zavolanou. Jo, takže... A my jsme zkoušeli historicky, nevím, jestli můžu jmenovat, nemůžu, měli jsme, můžeš jmenovat, co chceš. Když tak mě stříhnete, ale nestříhejte to je taky důležitý. Tyhle by si lidi vlastně klidně mohli taky projít, protože pak zjistí, no, ale proč se k vám vrátit. Ne, tak asi neříkej jména, protože se možná by mohl být naštvaní, takže prostě zkoušel z jiný dodavatele. No ale to je realita. Stavili jsme z toho zítky, ten kámen byl skvělej, za skvělý peníze, super, přijelo nám 30 tun kamení, my jsme z toho postavili zítku a 8 nebo 9 tun byl bordel, který nešel nic použít. Co s tím? Jakože máš takovouhle zahradu a tamhle ti za zahradu leží 8 tun. A teď ten zákazník říká, pařiačku, kdy to odvezete, jo, já nějak, v té době já neměl nákladák, že já to jako ve Felici na vleku to neodvozíš. Takže pak zjistíš, že musíš vysolit prachy za auto, s kontejnerem naložit mu to, no ale kam s tím? Je to kamen. Na skládku. No. A děkuju pěkně. A teď sedíš doma, dobře, odlídnu od peněz, ale teď sedíš doma a říkáš, jasně. Tak jsem nakoupil, nebo takhle, udělal jsem zahradu, udělal jsem krásnou zítku, skvělý, mám z toho radost, to dole nějaký měkký kámen, který se dá štípat i na zahradníka, prostě dokážeme s tím pracovat. Použil jsem něco, co je omezený zdroj, něco, protože jako by firemně máme určitý věci, které se snažíme dodržovat, neplýtváme ani s jídlem, ani s vodou, ani s potravinama, obecně s kytkama a s materiálem vůbec ne, děláme věci bez chemie, děláme věci z obnovitelných zdrojů, fakt dbáme na to, aby jsme to tady neobcovali na svý generaci, ale snažíme se dělat systém, který bude udržitelný. To znamená, koupit 20-30 tun a 10% z toho vyhodit mě jako vůbec nedává logiku, i kdybych na to ty peníze od zákazníka měl v rozpočtu zahrnutý. No hlavně do toho lomu nebo do toho už to nevrátíš, že do té prodejny? Ne, no musíš to prostě někam vyhodit, nebo musíš mít svůj pozemek, kde budeš mít hromadu teda ve finále jako kamení, ze kterou jako nic. No a tak někdy bys asi možná použil na něco, nějakou jako deponku, ale jako... Možná. Abys přikupoval pozemky. Možná. Takže se vrátím k tomu procesu. Kámen Plus mi nabízel to, že když si koupím 10 metrů čtverečních zítkového kamene, tak využiju 10 metrů čtverečních zítkového kamene. Že tam prostě nebude odpad. Jasně, zaplatím za to o nějakou kačku víc, protože ty kluci to v tom lomu na tu paletu musí naskládat, musí to přebrat, musí to zastrečovat, musí se to naložit a převízt, že to není nabraný nakladačem a šupnutý na kamion. Ale to je to, co ve finále chceš. Koupit si materiál, který ti přijede, je skvělý, nemusí se s ním dohadovat, uložíš to, zbytek není žádnej, maximálně se děti tahají o odlubky nějakých valónků, který tam v tom můžou povalovat, tak se děti tahají o to ještě tahají, že to bude jejich kamínek, takže jich máš vlastně ve finále ještě málo, což se nám často stává, že jich je málo. To se stává i nám, že zákazník přijde a řekne, mám zítku, mám 10 metrů dlouhou, takhle vysoko, takhle hlubokou, my spočítáme, kolik potřebuje na to tun. A on řekne, jo, OK, takže budu potřebovat třeba, řekněme, 5 tun. A já říkám, jo, ale je to ideální jako rozměr, samozřejmě může se stát, že zákazník, když staví tu zítečku si sám, že, tak na koncu trošku přidá, tam to trošku zvedne a nebude mu to rozšíří. A strašně moc zákazníků říká, no, tak to ne, tak to se určitě nestane, to je úplně jasný. A za 14 dní volají, říká, no, my jsme jako stavili, nám se to jako docela líbilo, jsme tam přidali, takže teďka potřebujeme ještě další 5 palet. A říkám, aha, OK. Ale to se fakt stává třeba u 80% zákazníků. A buď to bývá tak, že to bývá hned potom, a nebo se stává samozřejmě, že to postaví a za rok tam sedí na jaře a říkají si, ty, to je hezký, neuděláme tam ještě zítku a tam ještě zítku, takže
jakože třeba naši zákazníci bez zahradníků to budují postupně jako roky a dokupují ten kámen, takže prostě... Což je ale taky skvělý, protože ty zákazníci k tomu mají prostě potom úplně jiný vztah. Samorealizátor je skvělá záležitost, pokud si na začátku udělá tu nějakou vizi. Klidně tužkou na papír, nepotřebuje k tomu ani zahradníka. Jsou lidi, kteří jsou schopní si něco naplánovat, vytvořit, ale je potřeba tomu dát tu kuchařku. No a když se dostanu k tomu, jak jsme spolu začali spolupracovat, tak to bylo tady tím procesováním. Bezezbytkový nákup na zavolanou, nedohadování se, a teď to jako není jako nic přemrštěného, ale nikdy jsem nejednal s kokotem na druhé straně, to znamená jednání s vámi, ne, to je těžký, prostě když pak voláš nějakým protivoji do velkého lomu nebo do velkých pískoven, nikdo na tebe nemá náladu. To oni na to nejsou, ale jako, nejsou, jestli potřebuješ. Zase na druhou stranu jako je to pro mě trochu omluva, je pro ně to, že jako oni jsou specializovaní na výrobu technických štěrků a tak dále. To znamená, ani ty na tom nakladači, ani ta paní na té váze, ani nikdo z nich ho to nezajímá, že budeš 2 hodiny polom a vydat si nějaký solitary. Pro ně to bezpečnostní riziko, otrava, nula zisku, minus čas, takže jako já to jak kdyby chápu a proto my to máme tak specializovaný. Říkám to ze své pozice. To znamená, nesetkáš se s tímhle s tím, setkáš se s dobrý den, co potřebujete, jak vám můžeme pomoct, kdy to chcete dovízt, kam to chcete dovízt, co budete chtít skládat ruku, tamto. Ale tohle to já beru jako že standardní jako službu jako zákazníkovi, když jdeš jako něco koupit. Jakože... Ale ptal ses mě, co nás vůbec přivedlo ke spolupráci. Tak to mě trochu děsí, že ostatní to dělají jinak, tak potom, no dobře, tak to nebudeme k tomu zabíhat. Tohle je těžký. Člověk by si přál mít i konkurenci, mít ty firmy, které to dělají společně s tebou, aby se díky nim a tou spolupráci mohlo rozvíjet a posunovat to dál. A je mi škoda, a tomu se vracím na začátku, dát těm lidem ty možnosti. Nebát se prostě, říct, hele, je tady možnost. Takovýhle kamene, když bude stavět zítku, může z toho něco zbýt, musí se s tím pak něco vymyslet, máte chalupu, dobrý, odvezete si to tam v pohodě, anebo můžeme nakoupit tady a můžeme to dělat takhle. A takhle to funguje se vším, se zahradou, s trávníkem, se vším. A tady, když jste realizovali tady tu zahradu, tak to je zpátky třeba 5 let, 6 let? 6 let. 6 let. A tím pádem, jakože bychom sem vozili solitéry, jak ty hranaty, tak ty polopítka nebo polomisky a ty kulatý kameny. A ještě něco dalšího tady od nás? Břidlice obkladová není. Břidlice tu jsme tenkrát řezat nenechával. Šlapáky jsou tam dole. Je jich tam pár, protože na luleckou drbu v podobě šlapáku se vždycky hrozně dlouho čekáte, že ty cestičky přirozeně zmenšuje. Lulecká drba rovná se a šlapák rovná se neexistující. Nebo spíš schody, oni jsou tam schody. Jo. Zbytek je, myslím, břidlice. Teď si nejsem úplně jistý, člověk, s těma schodama, ale je tam nějaký zítkový dole. Jo, to tam je, no. Jo. Ale my máme rádi ty zítky nekamenický. Ty tomu říkáš na zahradníka. Já to říkám na zahradnický. Pohodě. Já obdivuju ty zítky kameníků. To je jenom tak jako mimochodem taková vsuvka, že když přijde ke mně zákazník, jakože ten koncovej, a ptá se na tu zítku, jak si ho postavit, a my mu vždycky dáváme, máme takový jako hezký návod na webu, tak mu vždycky jako na to odkážu, že tam, když to podle toho udělá, takže to bude hezký. A já vždycky říkám, no a to, když to jako tak postavíte, tak to hůře jako od zahradníka vypadat nebude. Nebude. Ne, ale tak to si dělám srandu. Ne, samozřejmě, to není technicky jako, nebo celkově to není moc složitý, spíš jde o to, jenom jako kolikrát to uděláš, tolikrát se zlepšuješ, že? To znamená, u nás třeba zákazník začne stavět, na začátku to vypadá nějak, jako sám, a na konci už se mu to líbí víc, a vzhledem k tomu, že to dělá suchou formou, tak se vrací na začátek a řekne, to si ještě předskládám, což mi přijde jako fajn. Takže jako u vás ta zkušenost určitě bude v tom, že prostě to děláte jako dokola, takže už to znáte, takže je to snazší, že? Než ten, co to dělá poprvé. Můj pohledu na to vlastně tím, že jsme, a k tomu si možná dovedl, ty ani se to neuvědomáš dneska. Stavili jsme veselý zítky, který nás bavili, a ty jsi pořád říkal, to je zítka na zahradníka, a viděl jsem ty kamenický, a tak jsem pořád přemýšlel v hlavě, víš? Já toho kameníka můžu vzít na zahradu, ale a říkám si, a zapadá mi to do těch konceptů těch jako z přírodních zahrad. Mně ta zítka dává smysl u domu, sokl, kus zdi, ten nádherný. Nebo nějaký obklad. No. Je to krásný. Ale mít prostě na zahradě zítku, na který rostou hortenzie a nějaký trvalky, tak ty dávám příklad, proč tam na hortenzii koukám, tak jí udělat tu dokonalou, tý nedokonalý přirozený zahradě, kde roste sem tam i bodlák, mně přijde hrozně zvláštní. Takže vlastně historicky my už dneska zítky prakticky neděláme. Jako nula skoro. To musí zákazník přijít a chtít. A nebo takový ty skládaný z té břidlice, ale to jsou zase takový ty zítky, ale tady ty detaily, jakože to není zítka, ale je to takový jako okrasa někde u ohniště nebo u něčeho malého. Ale spíš pracujeme s tím, že děláme modelaci, ukládáme větší kameny a vytváříme takový to přírodní společenstvo. Ale je pravda vlastně, že... Já od zídek utíkám, protože kameník nejsem, kameníku pomálu, ale lze je získat. Ale nejsem si jistý, jestli do našich zahrad, a to záleží na každém zahradníkovi, ale jestli se do našich zahrad hodí, já mnohem líp se mi pracuje s tím velkým kamenem a vlastně rok od roku ty kameny od vás zvětšujeme. Jako je pravda, že když se na ty zamyslíme, tak ta zítka většinou má
tu funkci, jako ten prvek je buď to jakože opěrný, že opírá nějakou masu hlíny, anebo překonává nějaký jako terénní nerovnost. A když vlastně my to společně vytvoříme, nebo vy to vytvoříte z našich šuterů, takže vlastně tu terénní nerovnost přes modelaci a kamen uděláš velkým šuterem, anebo dáš velký solitér, třeba 10-tunový, který drží nějaký svah, tak funkce tam je pořád stejná a ty vezmeš vlastně od přírody vytvořený nádherný kámen, který nikdo nezopakuje, ten ho tam dáš, takže tam dáš kus skály, a výsledek? Nemusíš stavět a výsledek je dobře. Nebudeme říkat, jestli lepší nebo horší, ale rozhodně je skvělý. Je protože je nevšední. Je nevšední. To znamená, ty tu funkčnost splníš tím, že tam dáš velký šutr hrajeme si s modelem s tím estetiku jenom jako kdyby v úzovkách vezmeme z přírody a dáme ju tam, takže jako to je dobrý. Takže zásadně nic nedělám, ono to je hezký. A nikdo se nemůže smážet na zahradníka. To je dobrý. Jo, ale ne, ty to začal schválně zase přestávat dělat ty zítky, protože ty jsi viděl, že to není nic moc, tak to začal velký kameny. Ale já to chci mít prostě hezký, no. Já užím potom mít ty zahrady hezký. Ale pro nás to by pro vás dobrý, to je v pohodě. Pro zákazníka dobrý. Tak, chci mít zahrady hezký. Já chci, aby se našim zákazníkům naše zahrady líbily. To, že se nebudou líbit někomu jinému, naprosto respektu, ale chci, aby byly prostě jiný. A hádat se v tlupě zahradníků, kdo má hezčí zítku, na to já nejsem. To ne, ale to můžeme se bavit o tom všem, jakože jestli se někomu líbí hnědej kámen nebo ne, jestli se líbí kulatý kámen nebo ne, nebo jestli se mu líbí tento styl zahrady, co tady se vytvořili, to můžeme jako řešit dokola. To znamená, je to tak, jak s domem, tak se zahradou, tak vlastně víceméně ze vším v životě. Ty věci bys měl mít podle toho, jak ty potřebuješ je užívat a jak tobě se líbí. A ten dodavatel, ať už je to za architekt zahradní, anebo domovní, anebo kdokoliv, by ti měl akorát jako pomoct k tomu, neudělat ty zásadní chyby v tom, aby to jako všechno fungovalo. Takže aby tu tvoji vizi, kterou máš, dotáhl do funkčního celku. Proto, a vracím se na začátek, se vždycky ptám, jaká je vaše vize. Jestli jsem schopen to do toho funkčního celku dotáhnout. Nechci se vysmívat někomu, kdo chce. To, co jsem říkal na začátku, to jenom není rank toho, co já umím. Jo? Ať si to ty lidi dělají, jenom neprosím se mnou. Hele, ode mě taky jako občas jsou zákazníci věci, které jako my nemáme, a já neříkám, že jsou špatně, ale třeba náš styl, nebo víceméně jako líbí se nám styl zahrad, který je takový spíš jako přirozený a přírodní. To znamená, když někdo chce jakože čistě černý a čistě bílý oblásky a spojit je k sobě do kruhu yin a yang, tak je to každýho rozhodnutí a líbí se mu to je v pohodě, ale já prostě bohužel nemám čistě černý a čistě bílý kameny, z kterých to vytvoří. Ale proto jsou zase jak tvoji konkurenti, zahradníci, kteří toto dokážou, to je ta barevnost na tak moji konkurenti, kteří dokážou dodat ten materiál, takže to je všechno v pořádku. Tak to je vlastně všechno v pořádku. Jasně, jsou prodejny se skřítkama, se sněhurkama, všechno to je. Když jsem to nechtěl dodat já, tak si to dodali zákazníci sami. A to bylo krásný, já jsem na tu zahradu přišel. Ty máš taky zákazníky, co mají tam? Safra, historicky mám, ano. Okay. Hele, udělali jsme zahradu, v té době jsem byl ještě študák na vejce, trávník, tohle, výsadby, skvělý. Já jsem byl tenkrát hrozně spokojený, v rámci našich možností v té době to bylo prostě maximum, co jsme uměli. A paní domácí říká, já tady bych tady chtěla toho trpaslíka. A já, prosím vás, ne, trpaslíka ne. A odjeli jsme. A přijel jsem třeba za 3 měsíce se podívat. Paní, že za mnou za chvilku přiběhne, že ještě něco dovaří a otevřela mi zahradu a teď jsem tam šel. A tam byla taková srnka, tádrová. Tak to je dobrý, srnka dobrá. Ležela takhle pod borovicí. A bylo tam asi 5 trpaslíků. A nebyla živá? Ne, bylo to fakt jako namalovaný tady, protože máme blízko pohraničí, takže v té době tam ještě asijský kluci prodávali, že jo, všechny ty sádrový nesmysly. A měla tam, myslím, i nějaký mlejn, který se točil v té době. A teď já jsem si říkal, ty vole, to ne, to prostě to nemůže, to zničila celý. A teď ona vyšla z toho domu a říká, pane Řiáčku, dívejte, jak je to teď krásný. A teď viděl tu její radost. A já, říkám, hele jo, je to podle vás? Ta zahrada je vaše, to znamená, je to krásný, já mám na to trošičku jiný úhel pohledu, vám to nelíbí, říkám, mně osobně úplně, víte, já bych si to na zahradu nedal, ale já respektuju a chápu to a je to skvělý, když ten člověk vlastně na tu zahradu přinese něco svýho. Vždycky se jenom obávám toho, že to bude trpaslík a srna, jo, ale když jim to dělá radost, a to je právě ono, někdo chce bílej kámen, někdo chce růžový, někdo chce mít palmu na zahradě, byť s tím třeba vnitřně nesouhlasím, ale tak ať ti tam sakra má, že jo, když to chce. To třeba moje maminka tam má palmu, takže... Skvělý. Ale ona si vypěstovala od semínka, takže ta je spokojená. Jasně, ze Soči. Spousta našich zákazníků byla na výletu ještě za bývalýho... Ne, dovezla si ju z Kypru nebo z Kréty. Aha. To teďka nevím, si můžu říkat, protože to určitě bylo legálně, ale to už je teďka jedno, to už je asi 30 let. V té době to ještě nebylo. Takže si dovezla jako nějaký semínka a z toho vypěstovala palmu, která dneska už má fakt třeba jako 20 let nebo 25 let. A je to hezký. A je to hezký, protože to je kus té mámy. To je skvělý.
To znamená, ty lidi se do té zahrady musí otisknout. Akorát, a zase se vracím na začátek, chcete ten mít otisk takovejhle? Hele, to já neumím. Já umím tenhle otisk, tenhle a umím ho různě ohejbat, ale tohle nedokážu. Takže zkušte zavolat někomu jinému. Já když se snažím zákazníky poradit v tom, jako kombinací kamene nebo těch tvarů by tam měl dát, tak se vždycky zeptám, když má nějakou představu a mně přijde, že to nebude hezky, že to prostě bude takový jako moc umělý, tak se zákazníka zeptám, a zajímá vás můj názor tady na tuhletu věc? A když mi řekne, že ano, tak já mu potom řeknu, jako, že takhle to bude vypadat takhle, ale takhle to bude vypadat jako přirozeně. A jestli má zájem o to, aby to bylo přirozený, tak by měl spíš použít tuhletu kombinaci. Ale dost často stává se mi, že zákazníci mi řeknou, že je to nezajímá, to je můj názor. Tak tím pádem to nezděluju a prodám jim to, co oni chcou. A je to tak, no. Jo, takhle to takže prostě, to asi stejný, no. Takhle to asi chodí, no. To znamená, ten respekt tomu klientovi tam vždycky musí být, a je potřeba si říct ty svoje hranice, ve kterých člověk funguje, no. No, a k zahradě. Zahrada má ještě na sobě koupací jezírko navěšený, protože zákazník chtěl vodu. Mm-hmm. Takže tady máme... Vypadá docela čistě. Jezírko je čistoučký, je tady jezírko, který je vlastně s koupací vanou, kvůli opravdu volnému pohybu a plavání, takovým vodním prvkem nebo s tím vodopádkem. V té době, jak jsem říkal, 3 děti, nebo jsou tady pořád, ale už se na to dneska nesedí, tak aby každý měl svůj placatý kámen s kalužinou, tak aby se na to mohli hrát, takže každý dítě tam má svoji jako kalužinku. A celý je to hnaný přes biologickou filtraci, celé naše zahrady fungují v biorežimu, v ekologickém, z obnovitelných zdrojů, bez mikroplastů a tak dále a tak dále. Máme na to vyvinutý vlastní systém pěstování a vlastní postupy, které dokážou pak dotvarovat tohle. A filtrace u jezírek je vlastně nastavená úplně stejným způsobem, to znamená, celý je to na bakteriích založený, na oběhu vody. Ještě tě nenechám mluvit o kompletně tím, co děláš, protože to bychom tady byli možná až tak další 2-3 dny v kuse. Ne, to je na minutu. Jo. To vždycky musí člověk jako zastavit, protože to, jak začneš tady o bakteriích a bio a jezírku a lávě a vesmírným kamenu, tak... Základ je takový, je to stejně jako u výběru kamenů, tak základ je takový u té práce s půdou. To není, protože spousta lidí má dneska bio jako sprostý slovo, nebo jako protože je to pořád propasírovávaný, že jo, Green Deal a blablabla. Takhle to postavený nemáme, nejdeme s dobou ve smyslu modernosti, ale ty zahrady, to, že bereme český kámen, má nějakou logiku. To, že ten kámen od tebe má důvod, o tom jsme si řekli. Jo? To znamená, český kámen je pro mě gro. To, že jsem našel tebe jako obchodníka s kvalitním českým kamenem, dává dohromady vlastně ten náš biznisový celek. Ale na začátku nebyl Petr Vařeka, ale český kámen. Nějak. Uchopit. A stejně tak přistupujeme k té zahradě. To znamená, to jestli na té zahradě bude stát ta maminčina palma, na kterou nemáme asi možná úplně kompletní mikrobiom na navočkování. To se teda divím. Dobře, ale na jiný rostliny bychom to dokázali vymyslet. A nebo tam bude stát i česká jabloň. Tak jdeme zase od základu. To znamená, český kámen leží na půdě, která má nějakou strukturu, minerální složku, aby měl v té půdě prostor být vzduch, udržet se voda, dodáváme do toho komponenty, které jsou založené na obnovitelných zdrojích, bez mikroplastu, bez chemie a mícháme to celý tak, aby ta zahrada byla zdravá. A na té zahradě jste taky dělali tady tu skladbu? Tato zahrada bohužel vznikala ještě v době, kdy jsme byli v myšlenkách. To je 5 let zpátky, vyšly první testovací plochy a v té době jsem neměl tady Peťovi úplně odvahu o tom říct. Jsou tady do výsadeb přidávány některé věci, na zelený střeše už jsou přidávány naše komponenty. Takže jste úplně neexperimentovali, jako bylo to tak? Ta zahrada nebyla experimentální. První experimentální zahrada byla v Lelekovicích, kam se možná třeba jednou taky podíváme. To byla první experimentální zahrada na půl cesty už do toho našeho systému. Ale člověk jako nemá úplně odvahu to zkoušet na cizích, jo? Takže jsem potřeboval doma odzkoušet. Jo? Ale logika je jedna. Jo? A pořád je to úplně jedno, já to mám u všeho stejně poskládaný. Český kámen, ideálně český stromy, ideálně český kytky. To z toho důvodu, aby to bylo všechno místní, aby to mělo tu logiku. Máte zetny. Viděl jsi to někde v Čechách? No ne, jako říkáš, jako ta lava nesedí, jako ta je zetný. Dobře, tak když se dostaneme jenom v rychlosti a když tak mě zastavíš, ty pěstební směsi, nebo ta logika těch pěstebních směsí je taková, že dobře, pojďme udělat tu půdu co nejpřirozenější. Jasně, etna a láva setny není přirozená tady u nás, ale tím hospodaření těch zemědělců za posledních 60 let došlo k tomu, že tu půdu jenom drancovali a vyndávali z ní to dobrý. To znamená, nestarali se o půdu, nestarali se o půdní strukturu, produkovali, hnojili, stříkali, chemizovali a v té půdě se ta struktura ztratila.
To znamená, ta půda mikrobiálně ztratila svoji aktivitu. V té chvíli, když ta půda ztratí aktivitu, ztratí takovou tu agregáty, tu droptovitost, začne se slíhat do ty pevný, slehlý, jílovitý zeminy, nebo zeminy, která obsahuje velké množství nulových frakce, což pro tebe jako pro člověka od kamenu nulová frakce určitě víš, co je? Skvělý prach. To znamená, v mikrobiálně živý půdě prachové částice prakticky nenajdeš. Jo, jsou slepený do agregátu díky mikroskopickým organismům, žížalám, broukům a různým havětím, co jsou v zemi. A pokud přijdeš dneska na zahradu a tohle to tam není, tak se to snažíme nastartovat, obnovit to, co tady bylo dřív, to, co ty sedláci a lidi dělali dřív, starali se o půdu. Oni nepěstovali nadlimitní množství tun pšenice, oni se starali o půdu. A to dneska nikdo nedělá. To znamená, my ty půdě vracíme svým způsobem tu původní živost. A to není úplně jednoduchý, protože přijdeš na místo, který je úplně zničený, často bývá zničený, tou chemizací od zemědělců jsou šíleně poškozený ty půdy, jdou dělat různý testy, jednoduché věci, které obyčejný člověk dokáže udělat sám, ale na to není dnešní den, ale na to tady máme ty naše workshopy a ostatní věci. A do té půdy to vracíme tím způsobem, že tam vracíme mikroživot v podobě zastudeno fermentovaných kompostů, který nejsou z Čech, protože bohužel v Čechách nejsme schopni dostat ty kvality. Dodáváme do toho mikroskopický půdní houby, který bohužel nejsou z Čech, protože Symbivit český skvělej, který dělá skvělý houby, dělá prostě těch kmenů a těch rodinek hrozně málo. My bereme prostě Kanaďany, který mají dneska na světě ještě stále v roce 2025 nejširší portfolio půdních mikroorganismů, kultivovaných, laboratorně, ale původně z živých nebo z přírodně vyskytujících se druhů. A krom palem některých orchidejí jsme schopni tím mikrobiomem zasáhnout všechno, co je v našem pásmu. Od brambory, přes dub, třešeň, trávu, cokoliv. A zrovna jak zmínili tu orchidii, tak to ani nemusíš, ta je epifitní, ne? Ta roste ze ano, ale má taky velikosti. ráda, ale má taky, jasně, všechno roste z vody, ale potřebuje to k tomu něco. Ale já jsem viděl pro pěstování těch orchidejí v té epifitní nádobě, kde se dá jenom kousek uhlíku dřevěného a na tom je ta mikroskopická houba často. Tak dobře, no. Ona potřebuje něco navázat. Jsme u hub, kompostů a pokud chceme rychle vrátit organiku, tak ji vracíme tímhle způsobem, vracíme těma organickýma věcma, které jsou ekologické zemědělství certifikovaný, bez těžkých kovů, bez mikroplastů, bez jakýkoliv chemie a mají na to papír a rodný list, jezdí nám to zabalený v pytlích. To znamená, těm našim klientům dodáváme jen to nejlepší, nejzdravější, takže když se v tom vyválí, tak se nic nestane, protože konkrétně z hroznových kompostů, z těch 400 bakterií, který se v tom objevují v tom mikrobiomu, se jich 80% shoduje s mikrobiomem tvých úst a tvých rukou, to znamená, ty zahady jsou skvěle zdraví. Já mám úplně chuť vběhnout k ním na zahradu a bálet se v té hlíně tam, jako, že to skvělý, ale ty to tam ještě úplně nemáš, ty máš zatím tu minerální část a tu minerální část, a to víš sám, děláme z českého kamene, používáme 2.4, buď žulovou rejži, anebo vaši z droby, protože jako jeden z mála dodavatelů jste schopni nám dát tu 2.4, která je skvělá, jenže lidský život má 100 let, ale musel by si zahradu zakládat ještě jako embryo. To znamená 50 let, když se zakládáme teď. A ty zákazníci si toho chtějí užít. To znamená, ten štěrk je trvanlivý, to je skvělý, ale aby jsme urychlili ty minerální procesy, tak používáme právě třeba tu lávu. Protože její mřížka pod mikroskopem je tak obrovská, že nám je schopná najímat tolik vzduchu a tolik vody a tolik živin a nepřemokřit se a nepřebahnit se, že třeba oproti štěrku je skvělá. Používáme zeolity italský, používáme zeolity z Řecka, který mají v sobě zase na řezu, když je řízneš pod mikroskop, tak mají tak obrovskou mřížku v sobě, že jsi schopný ty procesy v té půdě a to nastartování tak urychlit, že ten zákazník to stihne chytit bez potíží. Proto vozíme nečeský kámen v úvozovkách nebo nečeský kompost, protože jdeme po kvalitě a po té rychlosti trošku. Ale jde to jinak. Jo, ale ta logika a ta stavba toho je jasně daná. Takový substrát, takový koncentrát, takový kámen, takový osivo na trávník, stromy od tohoto dodavatele a skládáme to do toho našeho. My taky občas vozíme nečeský kámen třeba z Itálie, takže to je v pohodě. A to je potřeba, aby se zase vyzvedla ta droba, že jo? Ale tak třeba ten italský portfír je zrovna docela hezký. Jo, ale droba je prostě jedinečná. OK. A ještě něco tady k té zahradě teda máme? My od vás vlastně neodebíráme nic jiného, proto to tady takhle jako blbečkovsky říkám, protože já nic jiného nechci. Ale ono to je vlastně nejlepší, no, ale tak to... Je, protože nikde jinde netrefíš. V téhle podobě a v těchto barevných tónech je lulecká droba naprosto jedinečná. Jako je pravda, že to portfolium, který z té droby máme, tak sice to bude znít jako
takový chloubačně, ale to nikdo nenabízí, no, jakože od těch štěrků přes ty valony solitéry a všechny My to věci. máme stejně, já vždycky říkám, a druhý sklad, který můžete potkat i v Louči, první u nás. A my to máme trošičku víc, ale. To nevadí, ale to nikdo neví, kdo tady bude věcích. Ne, ale to, takže ten systém a v uvozovkách ta domácnost, jakoby ta lokální produkce je pro nás důležitá, bohužel ne vždycky to dokážeme, protože ta kvalita česká země je prostě hrozně malinká. Nedokážeme tady získat bohužel všechno, ale rádi bychom. Ale třeba přijde doba, kdy budeme spolupracovat s těma českýma firmama, sám bych z toho vážil, by to tak šlo. No, jak říkáš, že o tom, že Česká republika je malinká, tak já mám jako poměrně dost jako projektech těch českých lomů. Nemyslím, že úplně všechny, ale jakože dost. A dodat k té drobě to, co máme problém, to znamená ty šlapáky, o kterých jsi mluvil, anebo tu dlažbu jako hezkou rovnou, třeba na terasu nebo tak dodat k tomu ten kámen z Česka je jako docela oříšek, takže jsem se vydal na Slovensko a tam vlastně vozíme andezit, který je v barvě ne úplně stejné, ale jako za mě, když vezmu všechny ty kritéria, kvality, rovnosti a nevím čeho, tak je to jako hodně v pohodě a dá se to z toho volna kombinovat. Takže ukládali jsme to, ten kámen je skvělej, jenom bohužel není to doba. Ten facelift té drby tam není, no. A vidíš to. Ale i na těch kostkách, co máš před domem, to prostě vidíš. Ale dobře, ale jako ty to hodnotíš z toho pohledu už jenom jako tak, jak já, zahradu z estetického. Určitě tak mám rád, ano. Ano, ale ty to hodnotíš jenom z estetického. Ale stavoši a technici to mají samozřejmě rádi. Ano, tak, ale já to jasně. teďka vidím z toho mého pohledu. To znamená, já potřebuji mít dodavatele, který má jako dostatečné množství. Vím, že je seriózní, že mi bude dát kvalitní kámen, že to nebude prostě jednou hezký, po druhý hnusný. Vím, že s ním můžu mluvit, vím, že od něho můžu chtít nestandardní věci. Vím, že ten kámen bude kvalitní jako takovej a ta barva je hodně blízká tomu. A teďka ty už vidíš jenom tu barvu, ale já zatím vidím jako strašně moc věcí. To znamená, to je to stejný o té zahradě. Řetězci prostě. Jo, takže jako, i když jako toho stojím za zákazníkem, nejenom s tebou, s někým jiným, říká, no ale není to úplně stejný. Říkám, no není to úplně stejný. Ale jakože dá se to spolu úplně v pohodě nakombinovat. Jako, na druhou stranu ty se zabýváš maloobchodním prodejem, to znamená, ty to portfolio pro ty klienty musíš mít široký, protože to portfolio těch klientů je nekonečný, jako co se týká názoru a chutí. Takže jasně, neděláš tam některé věci, leštěný sklíčka a tak, ale v rámci toho kamene... To je plná styl, no. Jo, ale v rámci toho kamene tam máš to portfolio široký a to je správně, protože tahat lidi jenom na lidskou drobu nejde, musíš jim ukázat ty možnosti, musí se rozhodnout. A už jsem teďkom viděl, vím, kde jsem byl jsem, nevím, jestli jste dodávali na Infinite v Brně, tam je ten bílej kalcit, který fakt do té chvíle, než jsem ho tam viděl, jsem si nedokázal představit místo, kam by se fakt skvěle hodil. A tam fakt je hezký a tam prdí. Normálně to tam vypadá, fakt jsem tam stál a říkám, hele, tak měním tu svoji myšlenku, jako, je to jako s tou srnkou, keramickou, plastovou nebo co byla. No počkej, to ti nezměnilo názor, ne, na srnku? To štěstí zákazníka mě přimělo k tomu, že srnka je vlastně skvělá. To, že není pro mě, ale tady teda ten kalcit. Tam to vypadá dobře. Vypadá to fakt dobře, je to hezky užitý, ten, co to navrhoval a udělal, byl šikovnej, protože udělal něco, co je fakt pěknýho. A už jsem si říkal, tak ještě, že ten Petr tam ten bílej kamen má, co kdyby dělal někdy Infinite, jo? ale ne, přesně tak. Jako každá věc má svoje místo. Dost lidí z oboru, jakože když tam přijde fakt jako nějaké zahradní nebo za nějaký architekt, tak u toho jako světlého kamene stojí a dívá se na to a říká si, tyjo, to je jako divný. Ale viděl jsem jako fakt pár realizací, že to normálně, ať to není jako můj nejoblíbenější druh, tak jsem k tomu přišel, říkal jsem si, skvělý. Hezky. Takže a to je s tím slepencem, jo, i s tím slepencem. Slepenec, který vidíš na obchodě, řekneš, a pokud ho použiješ, tak je boží a vlastně to dokáže být každý ten kámen. Mně se prostě na drobě líbí to, že je česká droba. Takže to mám jako jasně daný. Zahrada těch myšlenek na té zahradě je tady spousta, těch aspektů, ve kterých se na ní můžeme dívat, je tady spousta. Ta zahrada vlastně začíná únorem, březnem, jakmile trošku povolí první sněhy. Na té zahradě, kde pak jde vidět těch 20 tun solitérů, který tady teď prostě jako hledáš a nevidíš, tak na jaře ten aspekt těch kamenů je velice silný. Vykvítají tady opravdu stovky cibulovin po sobě jdoucích. Peťa měl tenkrát, tady pan domácí Peťa měl přání mít bledule, takže tady má spousty bledulí, má tady tulipány červený a když začala ten konflikt Rusko-Ukrajina, tak Petr říká, ty vole, mě za měsíc začnou kvíst ale těch červených tulipánů, co s tím bude dělat? Říkám, užívej si barvy. No, takže tady mám tak to přišel osekat sekačkou. Ne, oni jsou krásný, ty tulipány za to nemůžou. A ještě se díval, že tam je solitér ve výsadbě, který je takový schovaný. Basketbalistka. To je basketbalistka, na tu se můžeme pak pojat zblízka, tu jsme tenkrát vybírali s Davidem dlouho a vím, že někdo křičel, jestli to byl ty, já nevím. Pač
basketbalistky. Skvělá basketbalistka a důvod, proč jsem ji tam dával. Vícekmenná dřevina, tady je třešeň, u toho je vlastně natvarovaný vícekmen vlastně toho ptačího zobu a když to celý opadá, tak je to vlastně jakoby koule a ta basketbalistka krásně v tom svážku tam jakoby protahuje tu linii, to hrozně hezký. Radši říkej kámen, jako. To jsem říkal, jo, promiň. Kámen. No ne, tak každopádně... Kámen v podobě tenké nudle. Já jsem si totiž říkal, jako, že jaký to má smysl, je tam šutr, který není vidět, že? Naše kameny nejdou nikdy vidět v sezóně. Ale teďka už to je, už mi dává, tak tam ten třeba zadní vidí, nebo tady ty balony vidím taky. Jasně, tak v trávách, to jsou ty detaily, tohle je to, počkej, to je, a zase, rozdělení, jo, jsou místa, které budou celoročně skoro stejný a budou dělat ten detail. Takže tady u těch bodových. Jehličnán, stále zelený dřeviny, kamínky, trávičky, jo, takový ten jemný detail, který bude 12 měsíců v roce, podobnej, stejný a jako pořád hezký. A pak je tady ta divočina, která se mění. Taková ta krajina, to znamená, a říkám, na jaře spousta kamenů, 20 tun velkých, který doplňují tisíce malých cibulek, barevných kytiček. V květnu začnou ty barevné cibulky zalézat do země a kameny se začnou ztrácet v návalu těch kytek. A ta zahrada je každý měsíc barevně drobně jiná. To znamená, to, co tady vidíme teď, je srpen, to znamená, to bývá většinou ten nejslabší měsíc na zahradách, protože potom horkým létě to trošičku dodělává. Vidím tam dokonce různý. Jo. Na barvě jsem slabý, ale vidím je. Skvělý, to jsi šikovnej. To znamená, červenec, srpen, září, kámen nevidíš, v září začnou gradovat většinou trávy, pokud jsou na zahradách, což tady jsou, je tady proso, jsou tady miskanty, jo, tamhle vzadu je tady toho víc, to znamená, ten podzim je potom takový jako takový ten správnej sedlácký, to znamená jemně naschlý trávy, pomale vadnoucí trvalky a do toho ty hnědý květy těch hortenzí, který sem tam taky rádi použijeme. Není to tak, že bychom to na hortenzích stavěli, nevyužíváme jako toho moderního prostě boomu, tyhle ty dřeviny. Plus jsou tady ty solitérní stromy. Solitérní stromy konkrétně na této zakázce jsou hlavně v zatáčce, na kterou tady celou dobu koukáme, jsou chudáci jako hrozně unavení, protože se to nezdá, ale tady je tunel větrnej, o kterým jsme ani netušili na začátku, když jsme zahradu realizovali. A nám v tom tunelu prostě ty věci dostávají takhle zabrat a skoro nejsou hezký. Ten třetí šeřík to vlastně ukazuje, to je úplný koště. On prostě nechce růst. Tady celý rok vane vítr. To znamená vysušovaný v mrazech. Já jsem si to ani nevšiml. Pořád. Já se dívám na ty kameny. Tak, jasně, tak proto ti zvedám ty oči. Jo, to znamená kostra stromů celoroční a pak ten zbytek se jako fakt jako plasticky mění a já to mám rád. A to mi často zákazníci říkají, ty jo, pane Řiáčku, nebudeme vypadat jako balvana. Jo, jednomu zákazníkovi tam jsme realizovali v listopadu, sousedí začali říkat balvane. Poněvadž se tam ukládali 6tunový, 5tunový prostě solitery, které byly obrovský a zákazník seděl a říká, já už to začínám být mírně nešťastný, mě se tady všichni sousedí smějou. Já jsem si vzal zahradníka a já tady mám kamenolom. Říkám, uvidíte na jaře, že neuvidíte žádný kámen. A on říká, to jsem na vás zvědavej. To nevím, jestli je dobrý, když za to zaplatí peníze, pak to nevidí. To je právě ono. Na jaře. Nerozumíš, to je právě to kouzlo. Protože, a teď, že jo, kámen je úkazem neživý přírody. Kdo chce koukat... Mě teda ne, ale... Je to prostě, on nechodí, neběhá, nekňučí, neroste. A kdo chce celý rok koukat na statickou výsadbu stále zelených s kamenem, to je nuda. Ta sezóna má být taková, že přijde jaro, ty vidíš ty červený tulipány, přijde začátek léta, vidíš tady ty třepatky, přijde podzim, vidíš ty trávy a přijde zima a vidíš tu spící krajinu, tu přírodu s těma solitérníma kamenama. Tom já, a zase je to můj subjektivní názor, chápu, že ho nemusíme všichni stejnej, ty to tak na zahradě budeš mít taky. Ale já jsem to chtěl teďka říct, že jako já jsem to začal vůbec těšit. Jako. Já jsem si říkal, přijde zahradník. Konečně zase vidím ten svůj kámen. Přijde tam zahradník, dá si tam trochu travního semena, jo, dá tam 2 šutry a pojede pryč, ale jak to popisuje s tím, že prostě jako to má celý rok, všechny ty roční období nějaký smysl a různě se to mění, tak to mě začíná jako těšit a bavit. To je skvělý právě. Ukazují se ti různý průhledy. Jo, tamhle máme třeba technickou místnost od jezírka obloženou břidlicí. To bylo strašný práce. A my ji 9 měsíců v roce nevidíme. Byť by se na ní člověk podíval, je za ní zelená střecha. A to je ono, to je to za zatáčkou. Ty se jdeš podívat, co to tam je. Jo, je to takový prostě, jo, já to na těch zahradách mám rád, když to není prostě zámeckou zahradu naprosto. Respektuju, má svůj historický i vlastně dnešní význam, je ale hodně přehledná. Jo, vystříhaná, tvarovaná, proč ne? A spousta lidí takhle na zahradě má rádo. Já to mám rád jako ve smyslu toho anglického parku. Ale tak ani tohle to není zase jako nějaká úplná divočina, že je tady hezký trávník a ty okraje jsou takový jako definovaný, takže jako i na to, že to vypadá tak jako řekněme velmi přirozeně, tak to není žádná jako divočina, že bys tady jako neprošel. Vždycky dbáme na to, aby to bylo provozu schopný, udržitelný. A to jsme vlastně říkali na začátku taky. To znamená, ať ta zahrada je sebevíc divoká, ať jsou tady prostě
Klidně tady necháme padlej strom, ve kterým polezou brouci, klidně ho necháme padlej přes trávník. Ale vždycky to musí být tak, abys byl schopen jako klient nebo jako zahradník přijít a udělat jednoduše a dobře, efektivně údržbu. Vždycky na tohle dbáme. Protože ten život na té zahradě není o kráse, ale o té udržitelnosti. Je to jak v manželství, že jo? Žena musí být krásná a skvělá, ale hlavně ten vztah musí být udržitelný. Musíš to dobře nastavit, což se nám všem někdy daří, někdy míň a s tou zahradou je to stejný. Já nevím, jestli bych se do diskuze o mužích a ženách a o jejich vztazích jako pouštěl. No to rozhodně ne, ale přirovnávám to k tomu, jo? Ta zahrada to je prostě na celý život. To by se dostali na velmi tenký led. Bylo by to skvělý, ale... No ne. Takhle, neměli bychom se možná kam vrátit. Ale teď ještě možná jo, ale potom už nevím, jestli by bylo tak skvělý. Jo, ale jde o to, že ta zahrada, a to je to, co si lidi nechtějí uvědomit, je stejně jako dům na celý život, pokud to uděláš správně. A pak je další věc, kterou si lidi nechtějí uvědomit, že dům vypadá nejlíp ten den, co ho dokončíš a zabydlíš, když to zahrada pak zraje. A vypadá, čím je starší, neříkám, že vypadá líp, protože některý druhý nebo něco může mizet, ale je prostě dospělá, je krásná. Jo, a má ten průběh toho dětství, ty puberty, ty plný dospělosti a má i ten průběh ty senility a toho stáří. A to mi teďka dal jednu myšlenku, to vždycky taky říkám zákazníkovi, že když jako přijde a snaží se jako rychle vybrat šutr, jo, tak to tam dáme a je to dobrý. Tak já vždycky říkám, hele, jako jasně, je to jenom šutr, na druhou stranu je to materiál a věc, kterou budete vidět každý den a pořád a možná taky celý život. Říkám, možná dobrý jako tomu dát nějakou péči a možná jako vybrat fakt jako dobře. Ať se zákazníci vždycky tak zastaví, zamyslí se a říkají, to je vlastně pravda, že? A říkám, jo, je to takový prvek, jako který fakt vidíte, takže... A to je skvělý, že jim to neříkáš, jako prodejce, že se oni takhle stará, že jim to portfolio dáváš, protože tam by měl podle mě být ten architekt, zahradník, někdo, kdo to prostě dělá a toho zákazníka tím provede, protože ty lidi to ne... To tak je, ale když přichází nám jako koncový zákazník, ten prostě jako nějakým způsobem buď to šetří, anebo nechce mít toho zahradního architekta, tak jako my ho jako nesuplujeme úplně, to bych se jako to ne, ale zase samozřejmě nějaké zkušenosti s těma zahradama od zahradníků a nás máme, jasně. Takže dokážeme říct, že třeba jako fakt jako během 15-20 minut jako takový ty věci, jako co bych nedělal protože a co bych dělal proč. Tak jako řekl bych, že s kamenem a usazování kolem kamene jsi naprosto na jako top strap úrovni jediný, co jak to nedokážeš kombinovat s macečkou nebo s pompeliškou, a to po tobě nikdo nemůže chtít, že jo. Takže jako co se týká usazení kamene, a to je fajn, že ta vaše služba pro ty koncáky tam takhle je, jo, že se o ně postaráte. Proto vždycky všem těm svým zákazníkům říkám, a kdybyste chtěli, tak vám zařídím výlet do Kámen Plusu. To můžu i sami přijet. Ano, a oni vždycky říkají, a musíme, pane Řiháčku. Říkám, je to na vás. My tam nepojedeme, my to necháme na vás. Pošlete nám pak fotku, jo. Ale... Fakturu? To taky. To bohužel musíme taky, poněvadž dostaneme od vás, že jo. My bychom od vás rádi dostávali jenom kameny. A tak ty peníze k tomu bohužel patří, ta doba je taková, je spotřební a je to tak. Takže to k té zahradě. Zahrada je za mě, dobře ještě není v tom pure systému, který dneska děláme, to znamená úplný ty obnovitelnosti ve všem. Byť v údržbách to do toho tlačíme od samého začátku pak už, jak s výživou, tak vlastně s doplňováním těch pěstebních směsí do trávníků, tak se mi tady líbí na tomhle tom, tím, že ta zahrada je relativně stará, to znamená z dob, kdy jsme byli ještě na nějaký, řeknu, vývojový fázi, třeba trošičku o stupínek nižší, než zase známe dneska, ono to každý rok prostě zlepšuje, to vědění a to umění toho člověka s tím řemeslem se prostě prohlubuje s každým zabořením lopaty do země, seš prostě pořád dopředu. Tak mám hroznou radost z toho, že ten Petr domácí tady měl opravdu ten zelený mozek a má ten zelený mozek natolik, že jsme vlastně udělali zahradu, udělali jsme jezírko, udělali jsme nad technologií, nad jezírkem zelenou střechu, nad popelnicama zelenou střechu, udělali jsme zelenou střechu na celém domě. Prostě přemýšlelo se tady jako na tu dobu úplně skvěle, těch zahrad v té době takhle nevznikalo. Další pak byla třeba Lelekovská zahrada, ale ta byla třeba až o 2 roky později. V té době prostě se vždycky udělala zahrada, maximálně tady kousek něčeho a utíkalo se pryč, ty klienti nechtěli víc, ale tady ta spolupráce toho zákazníka a nás za mě byla úplně bravurní a ten výsledek si myslím, že je skvělej. Jo? Jako funguje to, ty lidi se o to starají sami, my sem nechodíme na údržby, ty lidi se o to starají sami, dělají si prostě kompletní servis, my chodíme maximálně nějaké ty zásadnější věci, takže z tohohle si myslím, že ten kámen leží na místě, kde si zaslouží ležet a ta zahrada prostě funguje tak, jak by zahrada podle mě fungovat měla. Jo? Což je skvělý. Je to taky moc líbí. Takže tak. Tak jo, tak já myslím, že jsme asi téma jako této zahrady vyčerpali. Pokud tě nedopadne nic dalšího. V rámci prvního kola, ano. Třeba se někdy ještě jako potkáme na nějaké jiné zahradě?
Můžeme. Ale mohli bychom z toho udělat nějakou tradici a sejít se a můžeme si klidně ty témata sem tam takhle oživit. Uvidíme, co na to řekne síť. Spíš by mě, to ani jestli to bude někoho dál zajímat. A mě spíš teda jako zajímá spíš to, jak říkáš, že každý rok se posuneš o stupeň dál, což se děje i nám, jakože každý rok s každou zkušeností, s každým zákazníkem. Já vždycky říkám, já už jsem asi slyšel a viděl od těch zákazníků všecko. A pak vždycky někdo přijde a zase mi říkám, aha, říkám, tak toto jsem ještě neviděl ani neslyšel. Tak je pravda, že bychom se zase mohli za nějakou dobu potkat u nějakého dalšího rozhovoru a zase bychom si mohli třeba zapakovat na nějaké jiné zahradě, co tam je jinýho lepšího a co jsme se za tu dobu naučili společně, nebo každý zvlášť. Spíš by bylo fajn si říct nějaký poselství, který bychom mohli plnit, nebo respektive ty, protože ty jsi tady ten posel kamene dneska. Já si radši nechci žádný dávat poselství. Mě by to hrozně bavilo, protože třeba já jsem něco vymyslel teďka. Teď jsem vymyslel, no. Já jsem si třeba jako zahradník, protože děláme zahrady, tak jako každý jiný zahradník, něco umíme a řekl jsem si, že prostě to zkusím s těma lidma z oboru fakt sdílet a předávat všechno, co vím, tak předáváme a ukazujeme. A bylo by hrozně hezký, kdybyste třeba vy jako Kámen Plus dokázali posouvat ty zahradníky k tomu, aby opravdu suplovali toho služebníka, aby vybírali líp ten kámen ve smyslu toho, že nebudou posílat třeba, jo, rozumíš, zkusit to udělat víc takovýchhle bláznů, který tohle dělají, neříkám, že jsem jediný, já vždycky to slyším, že rozhodně nejsem největší zákazník a jsou větší zahradníci. Kdo? To mi říkáš ty. Já vám to všem přeju, já nechci být největší. A hrozně vám fandím. No nejseš největší ani... Ale bylo by ani žádný, já spíš to myslím jako v tom... Ale já myslím, že jsi šikovný docela. Jak si to vezme, že jo? ale bylo by hrozně fajn, kdyby vznikala i ta komunita toho prostě, nevím, můžeš nám vytvořit nějaký v úvozovkách Facebooku tebe v buďce, kde bude mít prostě nějaký piky a tam bude třeba od nějakého zahradníka prostě něco hezkého vyfoceného, Řiáček se inspiruje, Řiáček tam nalepí taky tu svou fotku. To bylo hezký, kdybychom dokázali skrze tebe sdílet sebe. Mm-hmm. To by bylo hezký, protože si myslím, že ten český svět těch podnikatelů je hrozně jako škatulkovaný a každý se bojí něco někomu ukázat a je to hrozná škoda, protože si sejdeme příště, budeme zase o kus mladší, směrem ke konci. A je hrozná škoda, když my si tady sdílíme, ale těch lidí by tady s náma mohlo promluvit a říct ty své zkušenosti, my bychom se mohli spoustu věcí naučit. Já mám nápad. To by bylo skvělý. Já teďka, místo toho, abych dělal nástěnku nás, tak já se pokusím udělat jako více rozhovorů s více různými lidma, jak z toho segmentu těch zahradníků, tak z těch koncových. A pak se vždycky na to můžeme spolu dívat a říkat si, kdo co říkal a ty informace můžeme takhle navzájem sdílet. To by bylo skvělý. A nemusíme se na to dívat jenom my dva, ale můžou se na to dívat i ostatní. Tak uvidíme. No. Ale to by bylo skvělý. Najít ten průsečík mezi náma všema a vykrystalizovat z toho to nejlepší. Třeba se dozvím, proč stavět znova zítky. Dobře. To bylo skvělý. Tak jo, tak já ti děkuji za tvůj čas a za dnešní rozhovor. Já taky děkuji. A zase někdy vidíme. OK. To bude práce se stříháním.